CZ. Česko by mohlo mít během několika dnů plnohodnotný státní rozpočet na rok 2022. Jeho návrh dnes schválila sněmovna. Ještě před hlasováním poslanci v souvislosti s válkou na Ukrajině přemístili část financí na obranu a humanitární pomoc. Opozice ale vládu kritizuje. Na řešení všech současných problémů totiž prý peněz nebude dost. Přidání 1 miliardy armádě nebo necelých 2 miliard na zvládání uprchlické krize. To jsou některé změny, které poslanci na poslední chvíli udělali ve státním rozpočtu. Potřebovali jsme navýšit tyhle ty rozpočty právě proto, abychom na jedné straně zabezpečili obrany schopnost České republiky a na druhé straně, aby jsme byli schopni také pomoct efektivně a v tu danou chvíli. Přesun těchto peněz sice opozice nespochybnila, i tak je ale podle ní rozpočet odtržený od reality. Vadí ale i to, že kabinet nevyslyšel žádný z jejich návrhů. Ten rozpočet je nepravdivý, protože tam nepočítá s některými penězi, s kterými je potřeba počítat. Oni už dopředu vědí, že některé věci budou muset navyšovat, ale teď si prostě silou prosadí, my tady uděláme úplně všechno a opozici převálcujeme. Už před necelým měsícem si poslanci v prvním čtení rozhodli, že letošní schodek rozpočtu bude 280 miliard korun, tedy o téměř 100 miliard nižší, než navrhovala ještě bývalá Babišova vláda. Jsme věděli, že musíme snížit tak obrovský deficit, který navrhla minulá vláda, a společně víme, že česká vláda nemůže pokračovat tak nezodpovědném hospodaření, jaké jsme viděli speciálně v posledních 2 letech. Ano, i SPD ale varují, že drastické škrty pocítí běžní občané, a to zejména v době růstu cen a prudké inflace. Vláda Petra Fialy v tom rozpočtu na letošní rok snižuje peníze a tento vládou navržený rozpočet, státní rozpočet, je zároveň proinflační a protirůstový, protože omezuje investice. Finální schválení rozpočtu na mimořádné schůzi 10. března vláda plánovala dopředu. Už dříve také slíbila, že rozpočtové provizorium skončí března 15. K tomu už chybí jen podpis prezidenta a ten už dříve avizoval, že státní rozpočet podpoří. Zbyněk Zikmund a Šimon Pilek, CNN Prima News.